Takže čau, nový Let's Play vás vítá u dnešní premiéry Bulletstorm. Takže tady tahle hra bude, ode dneška ji budu natáčet místo Mafie a Slendermana a takových těch sraček, prostě to už bylo moc. Chci natáčet něco pořádného a ne takový sračky. OK, takže se dáme do hry. Prostě chci natáčet nový sračky, tady tahle hra, je to Bulletstorm, je to taková bláznivá akční střílečka, která je trošku tak vesmírná, jak to padělo. Je to kompletně český, jsem zvědavý, co nás tady čeká. Nikdy jsem tu hru nehrál v životě, takže jsem fakt zvědavý, co nás tu čeká. Vypadá to docela slibně, strašně se mi ta hra zalíbila, když jsem se díval na obrázky, vypadá to moc dělkovně. Jsem strašně rád, že tady tuhle hru můžu natáčet pro vás a bavit lidi, takže jsem pak šťastný. Jo. Odjebem ho? OK, to by bylo všecko, co bych chtěl tomu říct. Dále bych vám chtěl říct, že prostě mě baví dělat YouTube, baví mě bavit lidi a prostě nepřestanu nikdy prostě natáčet, prostě chci natáčet pořád a budu prostě stále natáčet tak, jak natáčím, tyjo. Teďkom vydávám asi snad minulé, asi 2. února jsem vydal 7 videí za den, to byl snad můj rekord. Dneska mám jinak na YouTube mám 150 videí natočených. Dneska 150, tady toto je. Tady tohle je 151. videjko, co teďka načítám, teda nahrávám, nebo natáčím, to je jedno, prostě asi tak. Já jsem se netrefil. Bitches! Ups, trochu jsme ho vysáli, ty kokos. Dobrá, tak dodáme. Pardon, jestli jsem se rozvazat té plaky, bo jsem se to utáhl úplně kokocky. Já většinou nosím té plaky fakt z Bobintu a tak. Prostě pohodlné, prostě já se necítím dobře. Kurva, takhle se to spravuje. A je to v píči. Aha, Erka, jasný. Pojď. Co to je za mutanta? Zmrt. Tak to máme fakt mý problém. Narušení paluby. OK. Pěkně. Pojď. Bitches. Tady je kurva bordel. No to si děláš prdel. Jak se tu skáče v téhle zasraný hře? No jo, ty piče. Tady nevím, tak to je moc, vole. Běh, skluz, skop, nabití, ty jo, hledám skok, skrčení. Ty vole, v téhle hře jsem... Nechci. V téhle hře... To zkusíme kvěčko, no. Space. Aha, dobrý, no, jsem kokot. No pojď, uklíďte tu, tyjo, ty zbraně se mi líbí, to je jak v Battle, to je jak v Call of Duty. Left control. Aha. To je v Call of Duty Black Ops 3, ty vole, ty zbraně, tam jsou úplně podobný docela. Co to máme? Bitches. Ah. To je dobrá hra, vole, to mi baví. Ústup, satane! Co tady? Co to je LMB?
ne, co tu mám dělat? RBM. Tyjo, já se musím podívat na to nastavení, to bude fakt prdel. Normálně střelba. OK, to jsem nevěděl. Dobrý, jsem asi tvrdohlavej a nepřemýšlím. Dobré, omlouvám se. No tak jo, no. Šéfe, pojďme to otevřít, kurva. Co se to tu děje? A ty, je docela prdel číst si ty jejich keci. To je docela prdel. To je buzna, ale mě tu seknul. Ten kokoťák. Tady ta střílečka mě začíná bavit. A zajímavě se tu běží, jako. A jinak, hoši, jak jsem to udělal, ještě jsem vám chtěl ukázat, je úplně naplno, jo? Už to víc nejde. Akorát možná tohle bych mohl dát ještě. A tohle bych taky ještě mohl dát, ale fakt jako takhle, co úplně, to je brutální ta grafika, vole, to je jeden naplňáka. Bitches. Haha. Kopni do toho, dej tomu kopačku jak vše, vole, ta hra mě začíná úplně brutálně bavit, vole, to je dělo, vole. Jsem šťastný, že tady tohle můžu natáčet, ty vole. Oh my god. Tady tahle hra mě úplně začíná bavit, to jsem já tady, tenhle vlasatý týpek, oh my, to je nový let's play, haha. Tak co to tady máme, kurva, tady sleduje všechny galaxy planetky, jasný. Sledoval jsem zásobování lodě konference, nebo co to je kondurance, kokotrance, ty vole, co to je za loď, až mi z toho bolí péro. A to vypadá jak B-Turbo, tamto. Tam ta hlava. Ale tahle hra je brutální, ale chtěl bych si už konečně zastřílet, jak šef pěkně to rozmáznout, jak v CSku, víš co, CSGOčku. To nás taky ještě dneska čeká, prostě já natáčím let's play tento týden, prostě jak ďábel. Prostě tomu dávám zabrat. Jo, nechápu, proč jsem v té mikině, to říct jak párek, ale. Co to přeskočit ty kýdy? Nice. To máme zničit? No to je teda kurva zajímavý, teďkom zrovna, když si chcou se z mikinu. Já nevím, co to mám zničit. Ty vole, to je pohled jak cip teďko. To je strašně blízko. Musíme tu loď zničit, jo? No to je teda zajímavý, kurva. Celé to tu dobiju. Dám tomu kredit, vole. Pojď, nabiju ti kredit. Jde tu nějak zamířit? Wow, něco tady docela do mě jebe. Wow my god. Ne. Ups, neříkej, že jsme bouchli. Ne, to jsme měli udělat. O, a je to v kundě. Zase tady to vybouchlo. Pojď, tady tahle hra mi připomíná Crysis 3, tyjo, nebo Crysis 1, nebo 2, tyjo. Připadá mi ta hra trošku jako Crysis. Trošku dělko, přepálek. Hodím tu mikinu bokem. Tyjo, tam vypadá značka jak Xbox. Zajímavý, tyjo. To jsme jako přežili. Ježišmarja. To nemůžem přežít. Rozmaznem se na sračku. No to mi říká, že jsem tohle přežil, kurva.
No to si až kozy. Kde to jsme? V nějakém městě? O pár let dříve, jo? Kde to jsme? V New York City? Tyjo, mě ten nos bolí jak prase, ty vole, jak mi to spravili, jak mi to dělali toho lékaře. Čo, když vám praskne cevka, tak to není prdel. Wow. To je fakt krisis, ty vole. Děláš si ze mě kozy? To je dělo. Já jdu podobně, hoši. To je mazec. Mám nějaký speciální boty, který svítí jak Nike, vole. Odkopnout? Tak jo. Yeah, bacha na to. Hoši, bacha na auta, to tam, padá tam velký meteorit dolů. Takže tam dávejte dole bacha a padal, spadl tam teďka obří meteorit, možná nevyhoří, no. Ty vole, proč nejdu? Já jsem nějak bugl, vole. Čo? To je zajímavý. Jo, já musím jít tady potom, vole, bo to potom nechce jít, jak si. Aha. A ten sráž mi volal pořád, musím mi furt volat, ona vůbec nešetří kredit. To je teda zajímavý tady. Pokračuj místo vniknutí, jo? Takže tady budeme konečně střílet, jak šéfka. Jo. Prorazit, co to tu zase je? One, go! Pojďme na to. Hezky. Povedlo se mi to. Jak šéf? Jak se mi to líbí, kurva drát. Dobrý, přeskočíme tohle. Tady mi docela padají FPSka, kurva, to se mi nelíbí. Ale co to máme za šaška tady? Shut the fuck up, přesně tak, zavři hubu. Nejde to přeskočit, ty hovna. No hovna. Já bych si chtěl docela zastřílet. No do prdele, máme tady fakt mi problém. Tak pojďte sračky. Nakopu ti prdel, vole. Tak jo, to by bylo z dnešního videjka všecko, takže budeme pokračovat zase dál. Tak jo, tady tohle akorát si to zestříhám, ne kecám, já videa nesestříhám, já prostě tak jak to nahraju, tak jak takhle si to dám do programu, prostě dám si tu svoj prostě intro, které si dávám a prostě asi tak. Takže jo, takže se mějte, no, vás zdraví, takže se mějte, ahoj.